Ahoj, zdraví vás Matran, Matran.cz a vítám vás u dalšího pokračování ze hry Crysis 1. V minulém díle jsme zničili loď, nepřátelskou samozřejmě, a dostali jsme se jak tým takovým tankům. S nima dneska budeme bojovat a doufám, že jim budu lamit a že vás video bude bavit. No a já se pustím do toho. Tak, sedíme přímo v tanku, to je super. Takže máme svůj tank. Já ho můžem střílet, pak druhým tlačítkem takhle. Samozřejmě tu první střelu mám omezenou, vidíte vpravo do vidle. Měl jsem 30, teď mám 29. Tak a teď jsem zase úplně nestíhal číst titulky, takže nevím, o co zase jedná. Jo. Tak, jeden tank bychom zničili. Omlouvám se, tohle to bude o trochu chaotičtější. Protože tady jde fakt o to, aby člověk zničil ty tanky. Takže prostě se omlouvám. Taky se omlouvám teda za to, kdybych byl popřípadě ticho moc. Zkusím tady udělat nějakou okliku. Nějaký triky. Mrtvej, mrtvej. Au, jo. Dostávám o nich jakože solid. Tady další mrtvej. Tak a teď dostávám čočku jak hovado. Tyva, a ten tak chce chcípnout, kdy? Děkuju. Ale já se bojím, že to dlouho nevydržím. Že můj tank bude fakt za chvilku kaput. A náhradně asi jen tak nedostanu. No, zkusím zničit tamhle. Je to jsou naši. Tak tam by mohl být... Jo, tam je snad náhradní tank. Super. Vážně je možný, že mi to říkal v těch titulkách, takže ale ty nestíhám bohužel moc. No jasně. Čau. Teď nevím, co to bylo za hlasitý zvuk, ale omlouvám se. A já to nemůžu vlíst. Tak to je super. Takže náhradní tank nepřipadá v úvahu. Dobře. Já se zkusím teda v tom případě asi držet s mým. Protože jako takhle honem rychle cípnu, protože už mám mám zničených 52% tanků. Do háje. Jeď pryč. Mě už to blbě zatáčí. Hodně blbě mi to zatáčí. Jsou moje? Jo. Já se zkusím tady jakože schovat a ona tady snad bude je nějaká vokcávka. Ale ten tank jako absolutně už nejede. Jo, tady se dalo trošku oběd. Ale já se fakt bojím to, že tady to už nedám.
Protože ten tank má fakt skoro zničený. Teď fakt musím dát pozor, kde oni jsou. To zkusím sem, protože tam mám pocit, že jsou. Nebo spíš už asi byli. A ještě se tady stejně jeden nejde. Tak. Jo. Já myslím, že radši půjdu pěšky. Kontrolní bod tady, jo. To já asi nepřežiju. Nádraží nějaký, no to je super. To je ten můj tank? Jasně, celou dobu na něho střílí a já do něho nastoupím a... No to je jedno. Hlavně, že se to tady uložilo. Jo, a ten můj hned bouchnu. To je super. Takže já si vezmu rychle bazuku. A zkusím ho sejmout. Hotovo. Já bych potřeboval tank. Nechcete mi dát nějaký tank? Asi ne. Co je tady? Tady je nějaká munice. To se hodí. C4. To se hodí. Tady byl nějaký výbuch. Tak, co pak to tady máme? Odhozený raketomety. Tady se vezmeme další náboje. Ne. Vráč. Já nechci brokovnici. Tak a teď by se mi hodilo trošku vědět, kde jsou. Co to tady hoří? Nějaký tančík. Je přátelský, podle mě. No jasně. Už nejseš. Kde je ten tank? Jdeme sebou. Co je? Co mě zase zabilo? Tyhle, já jsem až tady. Hotovo. Tohle beru, tohle beru, tohle, pak tohle, jo. Jo, tam jsem vzal taky ty náboje nějaký. Já to se, já si mu rovnou odseď, kašlu na to. No proto. On taky nechci zase, sakra. Tohle to chci, dobrý, maximálně. To vypadá nehybně. Tohle to vypadá hybně. A naše. No, tohle to by měl být snad náhradní tank? Asi. No, nehejbe se zatím.
Že bych měl tank? Jo. Mám tank. Super. Sice trošku jiný než předtím, ale tak to nevadí. Ty krása. Štěstí. Tak to bysme měli, ale blbě se to značkovíme s tímhle, s tím tankem. Auta roule chce. Tak fajn. Do hajzlu. Ty kráso, kolik vás tady je. Do háje. No jít, zkusím to jít nahoru nějak vyčistit. To by bylo nemilé. Co je, proč nemůžu dát plus tu minu? No. Je, tady jsou další. No dobře, mají to tam dobře zaminované. Víme. Fajn. Jo, tak tady neskloním, jo, dobře. Tak jsem chtěl zkusit odstřelit ty mini tankem, ale tak asi ne. To je korec? Ne, to je náš. Tak jim zničíme tady dům. Paráda, všechno nám to tady bouchá. Akorát já se bojím, že vylezou právě o tom teď. Jo! Já střím do toho nového tanku. Já se zkusím posrat o ty nahoře. Ty kráso, seš nesmrtelný nebo co? Dobrý. Jednoho bysme měli. Jednu partu. Straší. Co je? Cítíte? Kde? Tady. Hotovo. Tak, máme opět tam ten tank, co jsme měli předtím. Tady je VTOL. Tam by mohla být nějaká super výzbroj. Nebo taky ne, protože to je zavřený, že jo? Já tam můžu nastoupit. A je mi to k ničemu. Dobře, cože to mám udělat?
spaliště tanku Kla. Jo. No nic, já si vezmu takhle tank. Třeba bych někoho k sobě. Tak nic, no. Tak je to zase jenom na mě. Vysadili jste posily, jo. Jaký? Nevidím, to je jedno. Jste ve vzduchu, dobře. Tak já jsem na zemi. Fáze linie alfa. Jo. Tady, anebo ne, já vám nebudu nic spoilerovat. Ani nevím, jestli to je ono. A já bych řekl, že jo. Ale to se dozvíte všechno postupem času. Tamhle ten vrtulník se mi nelíbí. Kdyby se to neklepalo. Nice. Moment, tady budou další tanky, ne? No jasně, už to slyším. Ty vole, vedle, kašlu na to. Jo. Jeď pryč. No. Někam se dostáváme, to je jistý. Já si myslím, že tady dostanu na prdel. Tak cipni. Už jsi mrtvej, nejseš. Cože? Jsem nějak všechno seko to ovládání od tanku. Je. Yeah. To jsem úplně jakože nechtěl. No jasně, já mám ještě tak chuť dělat vedle šukly, že jo. Co jste mi to dali za vedle šukly? Protiletové střelectvo. Jo. Jo, tak do tohohle fakt nenastoupím. Ty tak ty to odsaď odstřeluješ, aha. Tak nic no. Tak musíme jít hold po svých a s velkým rizikem, že chcípnu. To není můj. Je to můj. To je ty parchanta. Tu máš. Tak, postupně se to ukládá, to je dobře. A já se teď kolem musím nějak dostat k
tam těm blbostem, ale bych potřeba zničit tenhle ten tank, no. Nech mě bejt. Dobrý. Se musím dostat k tomu tanku. A já vím asi, jak to udělat co nejlíp. Jo, jo, ne. Nikdo tady není. Prosím, ať mě nevidí, sice by to bylo hodně blbý, ale... Jo, dobrý, nevidí mě. Super. Tak. Kydnu to tam. A rychle zdrhat. Odpálit. Super. Tak. Někde tady to je. Hýbe se to? Nehýbe. No nic, chovám se tady. A... Teďko je to přímo proti mně. Dobře. Mě říkejte, že je to tohle. To není. Já bych potřeba hlavně, aby se mě nevšiml. Jo, to je další. Tak, tady by to někde mělo být. Tady já se schovám. To podle... Teď jsem chtěl říct, že to podle mě nenechaj bez dozoru. Tady byl už jeden. To znamená, že jich tady bude víc. To říkám. Tak, super. Jedno máme zničený, zbývají dvě a já doufám, že mi vystačí C4. Asshole. Dobrý, mrtvej. Au. Sice mě to nebolí, ale to nevadí. Je tady něco? Není. Tak, jediný co vím, takže je tady docela chaos. A jde mi celkem hodně brutálně po krk. To je to vážně někde na té hoře? Co teď jako? Mě tady zabijou. No vždy to... Tyvo. To nemám šanci přežít. Nebo možná malou. No, zkusím se nějak proplížit, přeplížit cokoliv v neviditelnosti. Zračit co nejdál, pardon, a zračit co nejdál, abych nějak přežil. Jo, a já teda už si radši tady zalezu. No. Jo, víš? Pardon, když to obejdu, tak tam to je. Jo, dobře. Já. Dobrý. Takže si vydám tudy. Vezmu si jen u zbraň. Zalez. No, asi mě viděli, ale dobrý, žiju. Tak, uložilo se to super. Tady se zase zalehnu. Proti letové dělostřelectvo, nebo co to bylo? Dělostřelectvo. To se zase podneviditelnit. A je ta energie fakt neúprosná v té jedničce. V dvojce už je to
lepší, ale je to zase až moc. A v trojice je to takový akorát, co se týče jakoby dílů Crysis. Pokud někteří nevíte, tak Crysis není jenom jedno, ale je ještě Crysis 2 a Crysis 3. A za mě je asi vážně nejpovedenější to Crysis 2, protože ta trojka je taková jakoby krátká, vydali to strašně rychle po dvojce. Takže asi tak. Já se pokusím... tady ty sejmout. Tak, mrtvej. Super. Sice asi mi takom bude vědět ještě někdo navíc, ale to nevadí. Ale tady jedno, co mi vadí, taky, že tam je zase mi nový pola. Tak, oni si přivolali posily. To je super. Jsem teda vážně nevěděl, že drží světlici. Já doufám, že, že nemají to minový pole i tady okolo. Jinak potom nevím, jak se tam dostat. Mají ho i okolo, ale ne úplně. No a mají ho slušně do kraju. Jeden, druhý. Tak, takhle. Dělej, najdi ty C4. Bum. Hotovo. Tak, a teď já se zneviditelně a další je někde. Jo. Tamhle na druhé straně. Mám to risknout. Ale jo, já to risknu. Pojedu lodí, risknu to. Tak doufám, že mě sejmu. Je kamen. Tak, teď jsme takhle trošku nebezpečně opustili. A slyšel jsem odstřelovače. Prostě odstřelovačku, snajpera, no. A absolutně nemám tušáka, kde by mohl být. Každopádně jsem ho slyšel. To bude asi moc daleko. No, kašmání. A furt ho tady slyším. Jo, tamhle. Já jsem se někdy dostal dozad. Jo, tamhle je. Kluku šatej. No nic, já si nechám dobít energii. A pak jdu za ním nahoru, protože já ho tam nenechám. Kuk na něj. No nic, jsou tady dokonce dva. Tak já to na chvilku vyměním za tohleto. A koukneme na to. Ty byla skoro. Sleduju, jak mě trefí. Aha, mrtvej. No nic. Někdo další? Tam jsem viděl. Tamhle, ne. Mrtvej, tamhle. Všechno? Asi jo. No nic, já si vezmu zase tohleto. A jdu dolů. Tak, tady by to mělo být čistý. Což znamená, že já se můžu vydat k tý. Tadyhle tomu. Auto si fakt brát nebudu.
protože to je snad to nejhorší, co bych tady v téhle části mohl udělat. Protože fakt stačí jedna rána z toho tanku a jsem mrtvej hned. Bouchni. No tak to jsem mohl čekat, že to nezničí, a tak zkusil jsem to. Tak a teď si ten výbuch vychutnáme. Za 3, 2, 1. BOOM! Tak. Dobrý. No jdou tady po nás dva, ale... Tak to nám nevadí. Pokud mě nezabijou. Takže... LOL! A nevím, jak jsem... Jak je vedlší? Vyhlídka. Teď jsem na ní byl. Oh, tak já tam pro vás půjdu ještě jednou. Myslím jako pro ty vojáky, ne jako pro vás jako diváky. Ale tak jako pro vás to může být taky, že? No. Takže nahoru, letecký to když prostě zaměřte cíl pomocí daku. Já mám zaměřit cíl, aha. Jo, najednou se tady válí odstřelovačky dvě, to je zajímavé. Tak, jaký cíl? Jo. Hotovo. Tak se ukaž. Bum, ha. Tak, zničili jsme jim nějaký ten sklad. Sklad kla, nebo já nevím. Teď se mám dostat do dolu. Jo, a já si... Já to asi... Ne, to jsem nechtěl. No nic. Vezmu to zkrátkou. Já si asi teďkom vezmu auto, abych si tam... Jakože fakt rychle dostal. A to fakt rychle myslím tak, jakože pojedu furt. Asi. Já si to pro jistotu uložím. Znači uložit, uložit hru, uložit. Ano. Super uloženo. A já se vydám fakt jakože... Fakt rychle. Tohle z toho zkusím tak prostě. Dobrý. Přejel jsem ho. Jo. Ne. Jsem se rozhodl trošku rozmyknout. Říkal Gaussovkou pušku aktivováno. To rád. Místo odstřelovačky to já rád. No nic, jako nenechám se od něho zničit, zaparkuju to tadyhle takhle do rohu. Tak sedni ale. Sedni. Děkuju. Děkuju. Jsem rád, že jsi sedl. O, oh, až na zem. Teď to otevři. Jo. Yeah. Čau čau. Jak které? Vypadni. Patřu Gaussovku. Gaussovka, ty vole. A takový munice do ní. No jo. Tak ukaž. Útočný. No tak to si dám to, ne. Odstřelovací. Tak, ty do toho dolů, dobře. Já na to prdím, jdu pěšky s nima. Mám podporu aspoň takovou malou. Což je dobře. Zase slyším odstřelovače od někud. Ale kapusta nebo co to je? Kom střílíš? A? Zase ukládání. Tady nic, odsaď jdu radši rovnou pryč, jinak mi to zase zabije. Tamhle jsem viděl seskočit někoho. Jo, už je mrtvý, dobře. Čau. Čau. Dobrý. Další, tady za plotem. Mrtvej. Tak, tady mají nějakou tu výzbroj. Sezmu C4 určitě. Granáty, C4. Hele, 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 hele.
tady je někdo. Tamhle těch, zase těch jejich, by mohlo být něco bžundiálního. Tak se tam rovnou mrknu. No, no, zrovna dvakrát vybavení teda tady upřímně nebyly. No nic, v tomhle zklamali opět a já si tady vezmu auto. Znovu si to prostě uložím. Uložit hru, uložit, tohle to bude dlouhý video. A mluvám se zase za to, že když jakoby dlouho nemluvím. Se, ono to nejezdí. Co si mi děláte srandu, ne? Jo, já bych rád, já jsem myslel, že to půjde v autě. Jo. Tak ještě jednou. Jo. Tak pojď. Teď jsem si vybral tu horší variantu. Asi určitě. Tady jdu totiž rovnou na smrt. Tady se zbavím jednoho. No nic. Tak doplním životy. Jo, běžte do nich, běžte do nich. Počkej, vždyť já mám kousovku, proč nepoužiju? Bych se jak ještě musel trefit, jo. Boom. A uděláme kuk na něj. A kuk na něj. Ten udělal hezkou jezdici. Ve gymnasta určitě. No spíš byl. Mini tady nevidím, super, ty jsou jenom tady okolo. A už jsem psal like, že po mě střílí další. Mina. Ty vole, oni to mají všude. Tejček, fakt musí jít jenom středem. Mám raketem. Nemám. Chci. Tak. Tak já si přeměním munici z zápalný na normální. Tak a já se dostávám asi ke konci další ty kapitoly. Si myslím. Jo, tohle se mám přeskočit. Hotovo. Pokračování kterou splněno. Já bych řekl, že se načítá další kapitola. Načítá, super. Takže tohle to byla další. Tohle to bylo další video ze hry Crysis 1. Bylo určitě další, takže se ještě tak omlouvám za dílku a za to, že jak jsem tam mlčel, protože tohle to byla zrovna času, který jsem se potřeboval docela soustředit. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, budu za to strašně moc rád. Pokud ode mě, u mě ještě nemáte odběr, tak mi dejte odběr, taky za to budu strašně moc rád. S tím budu mít tu ještě větší chuť natáčet videa. A popřípadě ještě sdílejte moje videa na Twitteru, já nevím, na Asku, na Facebooku, kdekoliv prostě, kde můžete. A já se s vámi rozloučím, doufám teda, že se vám to video líbilo. A u nějakého dalšího videa zatím čus.